Tak Jitka Černá je organizátorka této akce Slavnosti koní, historie a řemesel. Jitko, pořádáš letos 7. ročník, jak jsi spokojená s průběhem? Tak určitě jsem spokojená s návštěvností, protože to je úžasný a hrozně děkuji všem, že přišli. Spokojená jsem hrozně proto, protože už se mi tady zase sešli kamarádi, který vidím tamhle na loukách vystupovat a je mi hrozně líto, že ani nestihnu je přijít pozdravit. Tak po druhé na akci Slavnosti koní, historie a řemesel také Andrea Kaprasová z porny farmy Uhlejov. Předvedla jste nám tady se svojí kolegyní skokovou jízdu padede, tak nám řekněte, jak dlouho jste ji trénovali? Padede většinou trénujeme tak měsíc dopředu, aby si to koně zažili, aby věděli co a jak. Tím, že jezdíme ještě na závody, tak jsme časově vytížení, takže na ten trénink si musíme najít extra čas, aby byli koně připravení, jinak je jezdíme samozřejmě na vystoupení, jinak na závody. Tak na slavnostech koní, historie a řemesel nemůžou chvět ani kováři. Máme tady Ondru Berana, pro něhož je podkování koní přímo vlastně zaměstnáním. Kolik koní asi tak za rok okovete? Za rok to se nedá říct, kůň se kove jednou za dva měsíce a zhruba za ty dva měsíce 250 až 300 koní. Co tady pro vás tato akce znamená? Tak prezentovat se trošku a ukázat taky lidem, že je nějaký řemeslo. Máme tady šampaňské, pojďme ho bouchnout. Máme tady šampaňské a máme hlavně tady kmotry. Pojďme si ale prozradit to nejdůležitější, jak se ten koník jmenuje. Ano, to by nás opravdu zajímalo, já se tady zeptám. Malá se jmenuje Dorotka Dobnitka. Každý, kdo si nakoupí vlastně lístek do tomboly, tak má možnost vyhrát krásné ceny. A řekni nám vlastně, kam půjde výtěžek z té tomboly. Tak výtěžek z té tomboly chceme použít na zázemí pro projekt Stárneme spolu. Vlastně snažíme se vytvořit místo, které bude spojovat staré lidi a staré koně, taky v tuhle chvíli vlastně hledáme tu míru toho, co vlastně chceme, zkoušíme. Každopádně potřebujeme vytvořit trošku sociální zázemí a prostě takový lepší prostředí, přístřešek pro to setkávání a proto jsme teda vymysleli tuhletu tombolu.